Pánové, dobrý večer, já vás vítám. Já vás vítám zde ve Skršicích. To je reálně, co? To tu tady vyrostlo. To kouká. Na takovou zvláštní nemoc, jmenuje se to cirhóza jater. A to tak bývá, to tak bývá. To je nemoc povolání. Dámy a pánové, naším druhým porodcem je Meky Žbírka. Dobrý večer, Jarmilko. Dobrý večer. Kdyby byla Morava jako Suskršice, budu dávat bodíky najlepším, nejvíce. Krásně. Přichází inženýr František Moravec, alias Lou Fanane Gáben. A... Mexiko, Mexiko, sombrero grande tequilo. Speu dobrý. Jaký? Kostým úžasný, to sombrero. Byl tam aj alkohol. A když to byla tequila a ne ta naša slivovička? Prosím vás, to dělal choreografa, to je výborný, to bylo dobrý. To já sám. Oni se na mě vyprdli. Stává se pevně Hany, když začí trápit mor. Jestli se ke mně hodí, snad jdu k tobě spát. David. Ahoj. Ahoj, Davide. Vůbec jsem nečekal, že vás tady bude tolik. Já jo. Ty jsi to čekal? Já to čekal. Protože tohle si člověk nemůže nechat ujít, že? Zdravé ticho, co za rukou, získá ho knoflí dětko. Bože tě ho, co na plen. Výberové ticho, co za rukou, získá ho dobrý děstvo. Pojďte všichni! Já mám zeptat, já jsem tě viděl před nám v televizi, jo? Jak se to dělá, že to nabereš za 14 dní? To my na Slovensku u nás nevědějí. Kdo by nepoznal, že jsi z Českého Meziříči? Vůbec! Já bych neřekl, že jenom nohy, ale ty ády, tyjo, ty jsou z Turecka. Petr Hrdlička, frontman kapely Škvor! Do Skršic. Protože Skršice, ty mají váhu! Ty jsi můj oblíbený zpěvák a já bych se tě chtěla něco zeptat. Jseš pověrčivej? Ne. Že koncertuješ pořád ve stejných botách? To je prostě tradice z krabice. Můj Petr Hrdlička z kapely Škvor! Teďka přijde pan Jiří Macháček! Chci ti říct, že rád tě mám, že miluju tě jako blázen. Je to hlavně nejlepé, chci vypít bazen. Vody, kterou plavala si za schodici, tvoje vlasy. Já si myslím, že tomu, že jsi střízlivý, moc lidí tady nevěří. Si rozbiješ kušnu, když jsem viděla ty rozvázané kančky. Ty boty, to je dneska prkýrka, viď? Ale ustál si to dobře.
da, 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 da. Znáš tuhle tu písničku? Zimní instrumentálka. Mama mě tím uspávala. Tak je to dobře, děkuji. Flashdance. Kdo to znáte? Ruku nahoru. Ono přišlo mezi nás dnes ve Svářeckém a její Flashdance. Pojď dozadu, já ti to ukážu. Necháme to na poruku. Bylo to vynikající, nebudem zkoušet, jestli ta housenka je takhle nebo takhle toho zváru. Jo. Tak to bych dneska nehodnotil, to dneska nehodnotil. Prosím vás, choreografe, vynikající, zpěv luxusní. Co chcete víc? Co chcete víc? Takže dámy a pánové, Leona Machálková. Los byl nekompromisní. Lenka a Lenka s Veronikou a taky Věrka Zdeňka, Majta Lenka s Monikou. No jasně, Klára Anči, Bára Anči, už nevím čí, no všechno byly holky z našich holky senzačí. Je, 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 kde pak ty fajn holky jsou? A kde mají račky svý? Ty naše lásky klukovský. Já z toho do dneška žiju. Kolik ti bylo tenkrát let? Můžeš do minusu. Matematické příklad. Romane, zeptej se Machálkový. Takže já byl před 32 rokama na zimním stadionu v Hradci Králové, kde jsi dal podpis. Nejspíš jo. Tady máš porotu, ta se vyjádří. A vy tam za chvíli budete. My už jsme všecko předali, ale tohle to je ta budoucnost naša mládí vpřed. Hele, už má následovníka. Petře, asi dcerka, viď? Petře, Petře, bylo to super, já jsem o 20 let omládla. Jiří, Jiří, nemůžu. Nemůžeš co? Nic. Ale já mám na vás takovou otázku, jako. Mongolsku? Co na to úřady, že vaše manželka chodí teprve do školky? Není žalobce, není soudce. A tu fyzickou? Je v prdeli. No, nevypadalo to. Vypadalo to dobře, ta choreoška a tak. Čekala jsem, že trošku zastepuješ. To je jenom jeden malinký dotaz. Prosím tě, kde jsi koupil vlasy? To je fakt, jako jo, protože ty fotky poslední byly bez... Pardubice je dobré. Ne. To je jako, víš co, to jsou krásné osmdesátky a to ten Jirka ještě ty vlasy měl. Pepa, Vojtek! Tak vás tady vítám! Všude samá kráva, samej vůl. Máme kino, máme hospodu, obci všeobecnou pohodu. Máme huj.
moc dobře nevedou. Schovej sirky, a tě neviděj. Dámy a pánové, Pepa Vojtek! Skvělá show. Úžasný výkon, až mám z toho zimomriav. Děkujem, děkujem, Meky! Můžu poprosit ještě jednou o to slovo? Zimomriavky! Dívám se, dívám a ty spíš. Maně se leskne malý kříž. Stoupá a klesá tvoje. Jako rtuž na teploměru našich dní ráno svět zubí vycení, vycení. Na mě se mnohé nezdaří, ale tvé prsty po tváři mi zvolna přejdou každý zvlášť. Dámy a pánové, pan Petr Hadka a Lucie Bíla. Já nevím, zkuste se teďka otočit tam nahoru. Zkuste to. Otočte se tam nahoru, vidíte ten měsíc. A teď se podívejte zpátky, jaká to je symbolika. Těhle těch dvou nádherných, strašně krásných lidí. A co na to naše vážná porota? Já teď nevím, jestli budu mluvit úplně za všechny a omlouvám se všem, že vypadávám z role. Teďka vůbec ne za Jarmilu Šulákovou, jenom sama za sebe a myslím si, že za vás, za všechny. Děkuju. Když se občas potkáváme v tom Nebince, nebo jo, to je v pohodě. Jakože chodíte na pivo třeba. Tak na pivo ne, my chodíme spíš na Jegra, víš, tak nějak, ale dobrý, no, ale prostě dobrý, hele, hodně dobrý a myslím, že je laťka je pozvazená, hodně vysoká. Famozní výkon, děkujem. Petr Hapka, Lucie, Bíla! Další učinkující, Sagvan Tofy, taková hříčka náhod. Poprosíme naši porotu. Mně to přijde, chlape, že ty línáš. No to víte už, čo taky letá na to. Ty Sagi, kolik ti je let? No, už něco mi bude, no. Ne, já, že furt zpíváš v plínkách, víš? Dámy a pánové, Sagvan Tofy. Píše se rok 1989. Běhat kusem životem jak závodník.
když nejsem vůbec líná, tenhle sprint mě ubí. Mám ráda horký čaj, ráda mluvím s kámoškou, nechci nervy na transmí, když je tam před zámoškou. Nechci nervy na transmí, těžký život, hezký sen, jenom jeden předem vstávám, to je napřískaný den. Anka Zagorová a její kompárs! Se celá udýchala. Ale na to, že ti je 73 roků, tak ti to zpívá dobře. Ale za chvilku se sejdete. Jenom takovou radu, nespěchej. Ty, co spěchali, ty už jsou dávno tam. Píšeš, že odcházíš, když den se s nocí střídá. Vodu z vína udělá, kdo dobře nehlídá. Píšeš, proklíná. A nikdy úsvit nespatříš, na ústa mříš, oči oslepnou, a do smrti seš sám. Janek Kledecký! Úžasné, výkon. Výborný. Tak, poslechneme si, co porota řekne na tvůj báječný, jedinečný výkon. Janku, já ti něco poradím, jo? Tohle je oblíbená píseň našeho pana moderátora a jestli chceš, tak se ho zeptej, kolik musí mít promile, když to musíme pak všichni povinně zpívat. Já nebo vy? Já ti skočím do řečí. Víš, kolik promile musím mít já? To žádné tajemství. Takže Janku, Majky, pojď se mnou. Slavie! Ale! SKS Vrnem Reskršice! 3-0! Uvidíme. Reskršící se může volat Slávě. Kdyby to bylo menší, bylo by to horší. Uvidíme ve středu. Dámy a pánové, Janek Ledecký. Aby zhodnotila výsledky a výkony našich interpretů. Samozřejmě výkon učinkujících byl neskutečný, byl luxusní. Vy jste byli výborní. Jde o to, že se všichni bavíme.